Mám je pustit? Pust je, mamko. Ahoj! Neboj, Jiříku, neboj. Běž za maminkou, běž. Neboj se, neboj. Neboj se. Hele, tam tady Mikuláš. Neboj, že i Mikuláš podívej se. Neboj se, nemusíš se bát. Krásný, dobrý večer. Jsme tady dobře u podvůru. Jste tady dobře, dobrý večer, Mikuláši, hezky řekni dobrý večer. Dobrý večer, já jsem Mikuláš a přišel jsem v tento slavnostní den, abych vás obohatil několika dárky. Byli jste celý rok hodní? Nebyli. Tak se podíváme. Ale on to má všechno napsané. Neboj se, on Jak pak se jmenuješ? Jak se jmenuješ, řekni? Chodur Jiřík. On si najde tvoje jméno, podívej, má knížku, Mikuláš, podívej se. 2010 narozen? Samý pozitiva tu čtu, samý pozitiva. Je hodný ve školce. Pravda? Hezky nahlas zdraví, dobrý den a nashledanou. Hezký. Pomáhá mamince. Neboj se, poslouchej to, Mikuláš. Tady máme mínus. Ale poslouchej, co tam má napsáno? Nechce jíst sám. A Jedničku. Ale počkej, ať si to poslechni. No, poslouchej, Ale poslouchej, jsem Mikuláš. takovou kluci para nekoukej. Někdy bije Janíčka. Je to pravda? Jo. No, tak si nešel si do toho. Ty si nechceš čistit zoubky, Jiříčku? Ty čerti si je čistit. Koukej na štíví Lucifendu, jak je má krásně vyčištěný. No, tak musím říct, Mikuláš, já si budu čistit zoubky, neboj. Tak, Šikovnej, hodnej. Janík nechce usínat sám. Nechce usínat sám, Tak bude to teď. no, sedni. A taky bije Jiříka, kluci. A ještě tu mám, že pomáhá mamince. Jiříkova, nakouřil se nesankovo, holbou se děši, u tebe a pí. Jste strašně šikovný kluci. A to je dobře. Tak vám dáme dáreček. Jo, hurá. Anděli, prosím. Hurá. Odměňte, Podívej, co tady má za dárečky. Teda, tak děkujeme. Protože u chodů jsou strašně hodný a pracovitý. Tak. I pro maminku se našel dáreček. Děkujeme. Určitě čertice. Maminka najde byla něco pro hodná. tatínka. Hodná maminka. Ano. A co to máte o tatínkovi? Tatínek je lůz. Nic, Chodí jako. dlouho do spody domů. No, to je normální, ne? A odletoška tatínku už tě máme pod kontrolou. Tak, děkujeme. Tak děkujeme. My vám přejeme krásné prožití vánočních svátků, aby Ježíšek nanesl spoustu krásných dárečků. Děkujeme. Tak mějte se krásně, Děkujeme. prožijte zbytek A roka řekni v čertovi, že pohodě. už budeš hodnej, jo? Tak, šikulka. Nebojte se. Jenom čert